Kusnodinov ale volí přihrávku na Nikišina. A nakonec je Lesin, prostřelil Lukeše a dává první gól. Čas 3:16. Rusové využívají přesilovku a vedou 1-0. Výborně trefí na první tyčku. I ten puk perfektně nahraný z modré čáry. Razantní, prudkej, přesně mezi nohy, tak aby to hráč dostal na hokejku. Rána velmi povedená. Ne, tohle Lukáš nemohl chytat. Nepodařilo se žádnému hráči přistoupit blíž k Jelesinovi. A je to 2-0. I druhou přesilovku Rusové nakonec dokázali využít. Čas 17:18. Kusnodinov skvěle. Přehled ve hře prokázal výbornou nahrávkou na zadní tyč. Našel Voronkova, který si tam vyjel zpoza brány. Přesvědčení, že Kusnodinov má pořád přehled ve hře, vidí celou hru. Perfektní nahrávka do prázdné brány. Pro Voronkova to byl snadný úkol. Čeká Voronkov, Lukáš připraven a zase zkusil ruský tým prostřelit Lukáše zpoza bránky a nakonec se to zřejmě podařilo a byl to Voronkov, který dostrkal puk za čáru a nebo už Mičkov, který už podruhé prověřoval z tohoto úhlu, z této pozice Štěpána Lukáše. Lukáš měl puk někde ve výstroji, těžko říct, jestli ho považoval za přikrytý. On mu vypadl z betonu, ale Voronkov ho možná atakoval. Já myslím, že to bylo přesně tak. Měl ho na betonu. A Filip Pešán právě tuhle situaci teď probírá s rozhodčími. Je to tak, puk na betonu, přikrytý relativně lapačkou. Samozřejmě Lukáš nemůže jít na kolena tak, aby ten puk přikryl. A 2-1, 4-0. Tak naší potupu teď ještě zvýšil Nikita Těrtišný, který byl na konci téhle povedené souhry do úplně rozebrané české obrany. Čas 31:19. Puk na vlastní modré, rychle otočená hra přes vzdálenou stranu od střídaček, správně udržená hloubka i šířka celé ruské trojice, dvě krásné nahrávky do prázdné brány. Další moc povedený gól ruského týmu. A nakonec je to gól, který dává Matěj Stránský. Využitá přesilovka. 58 sekund před druhou sirénou Česko snižuje na 4-1. Snaha sehrát signál a zakončení v přesilové hře přes Michala Hřepíka a tou pomocnou střílenou nahrávku na Filipa Chlapíka směrem na prostředek, který myslím si o kousek minul, ale ten kotouč přes ruského obránce a jeho nohy se dostal až Matěji Stránskému, který dává první gól českého týmu v tomhle utkání. Teď si Rusové dávali přednost a díky tomu znovu Flek může hrát. A je to nakonec gól! Tak to už by bylo snad i trochu moc, kdyby tenhle tlak neskončil nějakým úspěchem. Jakub Flek a David Kaše dokončili celou akci a David Kaše snižuje na 2-4 čas 49:20. Gol pramenící z aktivity celého týmu, nejenom téhle pětky, ale toho úseku posledních 5-6 minut. Výborná práce na zadním antenu, trošku štěstí, že ten kotouč zůstal před brankovým prostoru, ale David Kaše celou dobu ten puk sledoval. Dokázal si ho přikopnout poza brány, velmi šikovně na svoji hokejku. A snižuje na Voronkov a bohužel přihrávka na Galimova a je konec. Čas 57:45, ten risk má samozřejmě dvě strany a bohužel k nám se přitočila ta špatná.
risk, který nevyšel, nebo ani to nebyl risk, ta situace potom volala, přeci jenom minus dva góly, byl čas odvolat branka.